Posloucháte dvojku, posloucháte kávu o čtvrté. Naším dnešním hostem je Vladimír Dlouhý, prezident hospodářské komory České republiky, kterého zdravím na dálku. Hezké odpoledne, pane prezidente. Dobré odpoledne, děkuji za pozvání. My jsme rádi, že jste dnes přišel k našemu povídání, které jsme se nazvali, jak už jsem zmínila, podnikatelé a živnostníci v ohrožení. S kolegyní jsme zvažovali nazvat tak tu dnešní hodinku, ale zeptám se vás, jestli to platí, jestli skutečně to takto můžeme říct, že podnikatelé a živnostníci jsou v ohrožení současnou situací? No jistě, že podnikatelé živnostníci jsou ohroženi současnou situací, nicméně platí, že je ohrožena celá země, vlastně celý svět je zasažen pandemí. To je věc, která opravdu se vyskytuje v historii třeba 20. století se vyskytovala, jestli se nemýlím, v takovéto podobě jenom jednou v roce 1920 španělská chřipka. Takže já hm, samozřejmě reprezentuji především podnikatele a živnostníky, ale mám na mysli celou ekonomiku a vlastně musíme mít na mysli celou společnost. I zaměstnance, důchodce, studenty, lidi ve státní správě, vojáky, policisty, i ty zdravotníky, kteří vlastně dneska nasazují vlastní kůži. Pojďme lidem, kteří hospodářskou komoru znají třeba jenom z médií, ví, že existuje přiblížit, jak funguje za normálních okolností. Co je jejím smyslem, cílem, je možná dobře připomenout, že podnikatelé hlavně řemeslníci v různých řemeslných ceších, se organizovali již od středověku. Cech zedníků, cech pivovárečníků. To existovalo někdy již od Karla IV. někde po Evropě, možná i dříve. Od 19. století vznikaly tzv. živnostenské komory. No a po revoluci v roce 89 zákonem byla ustavená hospodářství Podářská komora na dobrovolné bázi, to znamená na rozdíl od Německa, třeba nemáme povinné členství. Jsme organizováni ve dvou jak si, skupinách. První je vlastně územní členění, kdy máme okresní a krajské hospodářské komory, tam máme asi 16 000 členů. A potom jsou to druhé členění, jednotlivé profesní svazy, združení, asociace. A tam patří jednak takové ty klasické řemeslné cechy, jak jsem zmínil, ale je tam dneska zhruba kolem 125 profesních, profesních združení. A celkově pokrýváme zhruba kolem 65-70 vyrobeného HDP. A když to přepočteme na jednotlivé členy, tak máme někde mezi 23 až 25 tisíci členy. A možná poslední poznámka, já bych rád toho využil, často se lidé domnívají, že jsme státní instituce. To není vůbec pravda. Jsme e, samostatní, i když se zřízení podle specifického zákona nepobíráme od státu vůbec žádné peníze, to možná málo kdo ví. Někdy možná někdo dostává podporu na krajích a tak, ale nejsme vůbec navázáni na státní rozpočet, financujeme se sami. Ti volení představitelé, jako já nebo předsedové krajských komor, to dělají zadarmo, ale máme samozřejmě placený aparát, který si najímáme jak v Praze, tak v jednotlivých. Hmm, a jaké krajích. zdroje tedy financí máte? Jednak prezident. členské příspěvky. Hmm. Potom vykonáváme vlastní činnost, třeba organizujeme zahraniční mise a podobně, kde máme není to žádný skvělý zisk, ale prostě máme z toho nějaký výnos. Máme potom smlouvu o vzájemné podpoře s jednotlivými podnikatelskými subjekty a já se v této souvislosti vůbec nestědím říci, že jsme do určité míry něco, čemu se, co bych v pozitivním slova smyslu nazval lobistickou organizací. My zastupujeme zájmy našich členů, ať malých podnikatelů, od těch osob, přes ty živnostníky střední firmy, ale drtivá většina Velkých firm v Republice, jako je Čes, Škoda, Auto a další, jsou rovněž našimi členy. Čili naší povinností je v diskuzi s vládou, s parlamentem zastávat jejich názor a jsme rádi, že můžeme se podílet na v těch normálních mírových časech, abych tak řekl, na formování hospodářské politiky našeho státu. Vy jste jediným zákonným zástupcem podnikatelů v České republice. Co si pod můžeme představit? že naše existence je daná zákonem, že existuje zákon o hospodářské a agrární komoře, který říká, jak hospodářská komora má vypadat. Třeba na štatu ta jednací řád schvaluje vláda České republiky a opravdu pokrýváme veškeré podnikání v České republice, přičemž agrární komora združuje členy v oblasti Vysloveně agrární, to znamená zemědělské podnikatele a potravinářská komora, a i když ta neexistuje přísně podle zákona, združuje také lidé v, lidi v oblasti potravinářského biznisu a my pokrýváme veškerý zbytek. I když teda členů, kteří jsou v agrární, agrární nebo potravinářské komoze, taky se stává našimi členy. Hm. Zastupujete zájmy podnikatelů v České republice, sám jste zmínil, že vlastně za ně lobujete. Tak jaká je vaše role v té současné situaci? kdy vlastně docházelo, došlo k řadě omezení a mnoho živnostníků nemůže vykonávat svou práci. No v současné době, já to řeknu trochu žertem, snad ti, kteří jsou naši členové a náhodou to poslouchají, se na mě nebudou zlobit. Já mám někdy pocit, že jsem mezi dvěma mlínskými kameny. Na jedné straně a naprosto správně a logicky se naše členská základna, především ti, na které nejvíce dopadá tato krize, na nás obracejí s tím, abychom něco dělali, abychom lobovali za jejich zájmy, abychom Třeba i hádali s vládou, že ne všechna přijatá opatření, ještě se k ním dostaneme, ne, nejsou vnímána úplně pozitivně, nebo lidé nevnímají, nebo podnikatele je nevnímají úplně správně, nebo že ta pomoc je pomalá a tak dále. A na druhé straně jsme někdy pod tlakem vlády, když my se na tu vládu snažíme tlačit, ale my prostě na druhé straně musíme respektovat, že třeba i vláda, a to se týká i toho včerejšího rozhodnutí o tom otvírání různých provozoven, Vláda je zase pod tlakem epidemiologů a lékařů, kteří dávají značné mantinely, mantinely pro její rozhodovací možnosti. A my jsme někde mezi tím, a když to řeknu trochu z legrace, ale asi z toho moc nedělám, to všechno zvládneme. Někdy se nezadičíme ani na jedné, ani na druhé straně, ale takový je momentální život. Pane prezidente, jak? Je... Jaká oblast podnikání nebo jaké oblasti podnikání jsou i vlastně, z vaší zkušenosti a ze zkušenosti lidí, z vašich členů, nejvíce zasažené tou současnou situací? Tak samozřejmě nejprve to byla ta skupina podnikatelů, o které vidí celá země, protože to bylo evidentní. To znamená podnikatele v oblasti cestovního ruchu, v oblasti, jak oni říkají, horeka to jsou hotely, restaurace ale samozřejmě i majitele všech těch menších a středních obchodů, které museli zavřít v podstatě ze dne na den po vyhlášení těch opatření nejprve, myslím, od 12. března, potom od té následující neděle nebo v noci z neděle na pondělí. Tak ty byly v zasažení okamžitě. Hmm. Pak je druhá skupina, to jsou ty, kteří jaksi buď jsou dodavetele těchto, těchto firm, a obchodů a vůbec celé té, celé té oblasti. A jsou to dodavatele pro velké průmyslové firmy, které zavřely úplně evidentním příkladem jsou ty velké automobilky, které přerušily montáž. Některé už oznámili, že to rozběhnou, některé to rozběhnou později nebo ještě neoznámili, neoznámili nic. A tam už jsou to někdy třeba i střední průmyslové podniky z 200, 300, někdy i 500 zaměstnanci. Potom je tady celá skupina podnikatelů, kteří mají problém s tím, že třeba museli kvůli ošetřovnému a dalším věcem poslat lidi domů. Jsou to i potom třeba tady ve státní právě, i když to nejsou vysloveně podnikatele a tam taky k nějakému omezení dochází a... To je do současné doby. A následně bude samozřejmě dopad na celou ekonomiku a to je to nejdůležitější. Teď já už bych se ani totiž nechtěl moc bavit o tom, jaká jsou ta opatření vlády. Oni jsou taková, jaká jsou. Já zdůraznuju především to, že se teď musí dobře zúřadovat a co nejrychleji dovést k těm lidem, kteří je potřebují. Proto teda máme třeba tu kampaň i na billboardech a hlavně kolem velkých měst. Možná jste viděli naše modré billboardy s černým nápisem zachraňme práci nebo zachraňme služby a podnikání, než bude pozdě. A u, je tam velké upozornění na naší webovou stránku, protože tam my dáváme ty konkrétní informace, co má konkrétně člověk udělat, kde si má stáhnout formulář, co vyplnit a tak dále. A to už hovoříte o projektu Zachraň práci, který jsem také zmínila v úvodu. Tímto způsobem vlastně hospodářská komora chce pomoci podnikatelům, jestli to správně chápeme. Tak pojďme si o tom říci více. Co to je, jak funguje, jak se do ní zapojit. Je to, je to jeden z našich projektů, my jich máme víc, třeba jenom krátce zmíním, podej to za mě, když někdo nemá příliš ještě zkušenost, třeba starší podnikatel eh, s internetem a teď musí podávat, nebo s datovými schránkami musí podávat žádost online, tak může přes náš web se dostat k tomu, jak to za něj někdo podá. To zachraň práci konkrétně vzniklo tím, že právě spousta firm muselo poslat svoje lidi domů z důvodu jednak teda toho té karantény a jednak z toho důvodu, že třeba jim pokleslo výrazně poptávka nebo e, nabídkový řetězec, co znamená dodávky pro vstupy do těch podniků, jsou omezeny, takže lidi jsou doma, ale jsou zaměstnání firmy, která těží z kurzarbeitu, nicméně ty lidi by chtěli něco dělat. Tak jsme udělali jako takovou trošku burzu, kde na jedné straně nabízíme tyto lidi a na druhé straně e, také se snažíme zjistit od firm, které naopak by lidi potřebovali. Příkladem byla Česká pošta nebo i někde v různých službách které mohou fungovat jako své roznáška nebo pracovat u těch call centerch online a podobně. A jenom zajímavé je, že je to teda na našem webu, není to typická burza, protože ten zaměstnanec, který jako je doma a hledá práci jinde, zůstává zaměstnán tam, kde je musí dostávat plat minimálně takový, jaký dostává a musí s tím musí s tím souhlasit. Nicméně už se nabídlo 4346 kvalifikovaných zaměstnanců, nejčastěji operátoři výroby, což teda já jsem zjistil, že je trošku jiné, jiný název pro dělnickou profesi. Pracovníci ve stavebnictví, ve službách, hlavně úklidové služby, pohostinství a podobně. A poptávka byla už přes tisíc kvalifikovaných zaměstnanců. Hlavně je zájem o řemeslníky a kvalifikované pracovníky ve stavebnictví, dělnice, pro, dělnické profese, kovodělníci, strojírenčtí dělníci a tak dále. Je to samozřejmě, řeknete si, 4 tisíce tisíc, je to kapka v moty, ale je to prostě jeden z mnoha programů, jakým je různé instituce, jako je ta naše, chtějí pomáhat v, té, v této době, já si myslím, že to je dobře, ale říkám, máme tam celou řadu dalších podobných projektů. Pokud by se někdo chtěl zapojit v tuto chvíli do tohoto projektu, tak může přes vaše webové stránky. www.komura.cz, tam je potom, vlastně to je dneska největší upoutávka na problémy spojené s koronavirem, a tam hned najde odkaz na projekt Zachraň práci. Vy jste, už nechcete moc hovořit o těch vládních programech, nicméně pojďme si alespoň letmo připomenout a říct si třeba, která podle vás a možná i podle zkušeností lidí členů hospodářské komory jsou skutečně efektivní, možná řeší i jejich situaci do budoucna, a která by naopak třeba měla být nabídnuta v jiné formě. Řekněme. No já jsem si dokonce našel, šel jsem, tak jsem, protože ještě dneska jsem dvakrát ve sdělovacích prostředcích, jak jsem si říkal, napíšu si na papír všechny ty programy, protože už si je nepamatuju. A teď, proč o nich nechci tolik mluvit? Ne? že bych jako je považoval, že, že nejsou důležité naopak. Ale já bych radši, kdyby se od koncepčního schválení těchto programů opravdu už došlo opravdu k jejich realizaci. To znamená, aby ten podnikatel tu konkrétní úlevu pocítil, a, nebo aby měl peníze na účty, když má nárok na něco. Takže já bych řekl, když to jenom výmenu, vy, tak je to ta slavná pětadvacítka těch 25 tisíc Je to program Ministerstva práce a sociálních věcí Antivirus, který pokryvá de facto ten kurzarbeit, to znamená kompenzace náhrad, mes, které podnikatel musí platit lidem, i když ti lidé jsou doma a nic nevyrábí. Pak jsou to ty, ty programy, které realizuje MPO přes Českomorovskou záruční a rozvojovou banku ty slavné covidy. Covid 1, to znamená bezúročný úvěr od 500 000 do 15 milionů. Covid 2, což je de facto je garanční úvěr pro malé a střední podnikatele, plus, jestli se nemili je tam milion na podporu placení jakýchsi úrok, úroků z úvěru. Pak je to celý liberační balíček paní ministrině Šilerové, kdo je jednak posečkání úhrady daně, jednak je další úlevy na daním. Potom je to rozhodnutí vlády o O odložení splácení úvěrů a asi bychom našli další. další. Je vůbec pro malého podnikatele, jak si dobré nebo rychle, je to přehledné, aby se zorientoval ve všech těchto no právě proto a skutečně zjistil to, co může sám on využít. Právě proto a teď samozřejmě, když člověk mluví v rozhlase, tak si chce prosadit svoji instituci, <laughs> ale já tu hospodářskou komoru zase nechci nějak prosazovat nadstandardně, ale proto jsme třeba šli s tím, což trošku u některých lidí vyvolalo na odbočí, že jsme si zaplatili mimochodem z příspěvků našich členů, na kteří přispěli na transparentnost účetu České spořitelny, že jsme si zaplatili tu kampaň, a máme kolem stovek billboardů po celé republice, aby jsme upozornili na tu webovou stránku, protože tam opravdu si myslím, že Podnikatel najde v podstatě návod ke všemu, co v současné době potřebuje. Vláda včera zveřejnila scénáře uvolňování omezení pro obchody a služby, které byly uzavřeny před měsícem kvůli epidemii koronaviru. Počítá se třemi vlnami uvolňování, a to nikoli podle typu obchodů, ale podle jejich rozlohy. Překvapilo vás to, pane prezidente, nebo jste očekával tento postup? Uvolňování. No, já jsem dosud mluvil poměrně jak se říká cizím slovem, konciliantně, to znamená nekonfrontačně vůči vládě. Tohle nás trochu překvapilo. My jsme spolu se svazem obchodu a cestovního ruchu a asociaci hotelů a restaurací připravili mi už minulý týden nějakou naší představu uvolňování zhruba ve třech etapách. Tady to šlo v pěti etapách. Navíc trochu nás mrzelo, že jako příliš to s námi diskutováno, diskutováno nebylo. A já nejdřív musím říct jednu věc, která mě třeba osobně hodně zarazila. Já jsem pochopil i třeba potom z konzultace dneska dopoledne s panem ministrem Havlíčkem, že hodně to tam bylo ve vládě, jak si diskuze ty epidemiologové na straně jedné a hospodářští ministři na straně druhé, kteří samozřejmě už to chtěli uvolnit, ty epidemiologové, byli proti. Já jsem celou tu dobu, celý ty čtyři týdny vystupoval tak, že já jsem prezident hospodářské komory, medicínský lajk, a já beru jako danou konstantu, když prostě pan Primula nebo epidemiologové něco řeknou. Nicméně poprvé začíná mi pocit, že by bylo dobré, kdyby nám i ty epidemiologové řekli, vlastně podle jakého modelu, podle jakých čísel oni se rozhodují, protože třeba, bylo řečeno, že se otevřou ty hobby markety, hobby markety, už před velikonocemi. Ty byly velmi plné, kde těch lidí bylo hrozně moc. A najednou hned potom jako bylo řečeno, že třeba mnohem menší obchody se neotevřou ani teď, ale, ale třeba mnohem, mnohem později. Otevírá se, otevírání služeb ve velkých centrech je poměrně pořád dost, dost, omezeno. To znamená, trošku by mě zajímalo, kdyby té epidemiologové nám trochu řekli, vlastně na základě jakých čísel, jakých čísel se rozhodují, obzvláště když dneska ráno pan minister zdravotnictví, pan Adam Vojtěch, řekl, že v podstatě, jestli ho dobře citují, nekontrolované šíření viru už nehrozí, že v tomto směru to má vláda a ministerstvo zdravotnictví pod kontrolou. To znamená, tohle, tohle je první věc, která by mě zajímalo a pak je tam spousta takových s proměnutím hloupostí, které podnikatele, podnikatele otráví. To první věc, to, co jste řekla, když má někdo rozlou 199 čtverečních metrů a má otevříno vedle, má někdo 205 a nemůže. Když má někdo menší pod 200 metrů čtverečních, někde na ulici může mít otevřeno, když to má v nákupním centru, tak otevřeno mít nemůže. To mně připadá vůbec s těmi nákupními centry. Když už otevíráme, tak je otevřít až nejpozději, tedy toho 8. června. To mně připadá zvláštní, protože dneska ty velké Alberty otevřené jsou, nebo ty velké obchody s potravinami v nákupních centrech otevřených jsou. nejsou otevřeny ty malé obchody. Ty otevřeme, ale někde jinde, ale ne v tom nákupním centru. Že by se na chodbách nákupního centra zhromaždilo velké množství lidí, to je možno řešit normálně tou, tou bezpečnostní službou, která tam stejně funguje a dává pozor, aby se tam třeba nezhromažďovali lidi, který, který tam nepatří a nechodí tam. Vy jste jenom zmínil, za že jste měli sami jako hospodářská komora nějaký návrh na postupné rozvolňování. Potkali jste se někdy s tím vládním? Ale tak samozřejmě v něčem, v něčem, v něčem jsme se potkali v něčem ne. My jsme sami říkali třeba, že restaurace chápeme, že budou mít de facto otevřeno, až když se nebudou moc nosit roušky, protože jako, co si budeme namlouvat, když to řeknu trošku s nadsázkou, tak pivo skrz roušku neprocedíte, že abyste se ho napila. To znamená, to otevření je m, asi závislé na těch rouškách. Přesto vláda, vláda řekla, že je možno otevřít zahrádky za, za nějakých podmínek. Neřeklo se, jestli se tam mají, nebo musí, nebo nemusí nosit roušky. Není možno otevřít, otevřít uvnitř ve vnitřních prostorách, ale často se prochází těmi vnitřními prostory do, do prostor otevřených. Co se tam bude i na těch zahrádkách konzumovat, to, to také, také není jasné. Fitness. Na jednu stranu je, my máme... Všem představenstvu paní Janu Havrdovou, to je předsedkyně asociace těch provozoven Fitness, tak ta je samozřejmě ráda, že by k 11. květnu mohli otevřít, ale otevře se to pouze bez šatem. Může se přes šatny chodit, kde se budou hosté převlékat, jak to má být, není jasno. Svatby do deseti osob, ano, včetně nebo bez personálu. Jako svatba bez personálu to není moc svatba. No a máte že? zjednání s vládou pocit, že by se to mohlo nějak ještě specifikovat více? No, nic zkláně... možná i s ohledem na nárůst třeba. Tak já jsem si to schválně připravil, abych to tady ve dvou, třech minutách takhle řekla. Těch, samozřejmě těch příkladů je daleko víc, protože abych upozornil, že nakonec ten čert je vždycky v detailech. A vede mě to zpátky k tomu, že jedna věc je koncepční rozhodnutí vlády a druhá věc je dopracování těch detailů. A já tady říkám, že sice budeme na to kriticky upozorňovat, ale současně jsme konstruktivně připraveni se, se s vládou nebo s každým, kdo potom bude ze strany státní administrativy, bude ta, ta ta, ta opatření prosazovat nebo kontrolu, jak jsme připraveni komunikovat. No a odpovím na tu vaši otázku tím, že se vrátím tím k tomu, čím jsem začal. Podle jakého modelu ty epidemiologové vlastně momentálně rozhodují. A když třeba ten model ukáže lepší výsledky, dá se to ještě přehodnotit. Já pevně věřím, že ano, a že obzvláště třeba ten 8. červen s těmi nákupními centry se přehodnotí. A nebo se ukáže, že ta situace bohužel třeba bude horší, já pevně doufám, že ne, ale jenom to říkám, aby bylo jasno, kdybyste u nedej bože ukázalo, že horší je, no tak samozřejmě pak podnikatele to budou muset akceptovat. Ale já pevně věřím, že k tomu už nedojde. Vladimír Dlouhý, prezident hospodářské komory České republiky, v kávě o čtvrté, na dvojce a téma podnikatele a živnostníci v ohrožení. A telefonický dotaz na čísle 22 155 25 25. Dobrý den. To mluví se stále o tom, že se otevřou kadeřnictví. Já bych prosila, kdyby otevřeli pedikury, protože když v někoho bolí oko, nebo mu zarůstá nehet, tak si sám nepomůže a to bolí. Ta neobarvená hlava je ošklivá, ale dá se to přežít. Ano, děkujeme, děkujeme. za vaši připomínku. My jsme zatím ještě nehovořili konkrétně o otevření kadeřnictví, ale týká se to 25. květen, to je ten termín, kdyby měla kadeřnictví otevřít a předpokládáme, že i pedikury, manikury a tyto služby, pane prezidente. Já se domnívám také, že do toho budou spadat i pedikury a manikury. Já jsem si sám řekl, že, že už jsem hrozně zarostlý. Já jsem byl v holiči někdy na konci února a to víte, v mém věku už ty dlouhý kudrliny už to není ono, tak bych potřeboval už dneska holičel, ale to budu muset ještě měsíc vydržet stejně. Tak asi to budeme muset vydržet s těmi dalšími službami, jako jsou pedikura a manikura. A zase si myslím, že je to věc, která je k kdyby se ukázalo, že ta čísla o epidemii budou příznivější ještě než třeba dneska signalizoval pan minister zdravotnictví, tak já si myslím, že zrovna kadeřnictví a tyto služby patří do kategorie, která by se dala posunout si blíže k dnešnímu datu. Ale opakuju, jedině kdyby opravdu ta čísla toho potvrdila. Uh -huh. a další posluchačka se ptá na mailu zase prakticky dotaz, jestli můžeme poradit, kdy může otevřít se zakázkovým krejčovstvím. No, no. Zakázkové kričovství je, jak si zase bych řekl, aniž bych byl člověk, který se vyzná v medicíně příliš. Moje první žena byla lékařka, nebo je lékařka, to je jediné moje spojení s medicínou. Takže tam je, bych řekl, to je věc, kde je kontakt mezi lidmi poměrně blízký, ale zase jenom teoreticky může být pouze mezi, mezi dvěma. Eh, jestli se nemýlím, tak to včerejší rozhodnutí vlády, já tady mám dokonce ten obrázek slavný, který dneska teda putuje internetem, který mluví jaksi rámcově o typově jednotlivých, jednotlivých eh, provozovnách typu služeb a podobně. Já se, já se, tady dívám, jestli tady někde vidím zakázková kryčovství. Nevidím je tady konkrétně, ale řekl bych, že to nebude dříve než toho 25. května zřejmě za stejný nebo ze stejnou poznámkou, jako jsem udělal u toho kadeřnictví. Mm -hmm. Dotaz našeho posluchače. Pavla na mailu, jak se dívá pan prezident na provoz firm, které vyrábí například zdravotnický materiál. U zaměstnanců se objeví nákaza COVIDem, ale ostatní nejdou do karantény a firma funguje dál bez zvláštních opatření. Čili že tam asi neplatí karanténní opatření. Není mi známý takovýto případ. Já aspoň podle mých znalostí samozřejmě velmi si přejeme, aby firmy vyráběly ochranné zdravotnické pomůcky všeho druhu. Nicméně domnívám se, že i tady by mělo platit především jaksi ochrana zdraví lidí, to znamená, pokud tam se vyskytl někoho, u koho byl pozitivně testován koronavirus, tak bych řekl, a je to můj osobní názor, protože nejsem na to zodpovědný ptát, se eh, posluchať, co na to říkám, tak já na to říkám, že by potom na to měla platit stejná pravidla jako na každý jiný podnik. Hmm, pokud že neplatí, může se někam obrátit? Může? Především jde eh, o ochranu zdraví, tam bych řekl, že se musí obrátit buď ke krajské hygienické stanici, nebo prostě ke zdravotnickým orgánům. Hmm. Hostem dnešní kávy o čtvrté je prezident hospodářské komory Vladimír Dlouhý. I nadále se můžete ptát na čísle 22 155 25 25 nebo posílat e-mailové dotazy na náš e-mail dvojkazavináč rozhlas.cz. Jaký je váš pohled do budoucna, do blízké budoucnosti? Teď se bavíme o té současné situaci s výhledem měsíce, měsíce a půl. Nicméně dopad na podnikatele, na živnostníky právě těchto vládních opatření a omezení bude jaký? Jak zásadní, jak markantní? No, to je to, co už jsem trochu nakous, ale mm. pak jsem to sám zamluvil v předcházejícím vstupu, že já bych se nejradši začal bavit o té, o té budoucnosti. Mě nějak intuice, a mohu se samozřejmě mílit, říká, že v České republice už jsme za nejhorším z hlediska toho epidemiologického. A, a znova opakuju, můžu se mílit a nechci to zakřiknout a není na mě, abych o tom, O tom rozhodoval. Čili hlavní otázka je, jak se společnost dál s tím vypořádá. A to není jenom ekonomika, mimochodem, to je, jak rozběhneme školství, maturity, přijímačky na vysoký. Já sám učím na Karlově univerzitě, přemýšlím, jak budu zkoušet, i když přednášky jsou samozřejmě teď online, ale zkoušky to už je něco jiného. Jak se rozběhne kulturní oblast a, a, a další. Z hlediska ekonomiky je to zásadní, protože nyní bychom měli především, myslím, hlavně vládní úsilí, ale úsilí takových institucí, jako je hospodářská komora, zaměřit na to, jak nejlépe tu ekonomiku rozběhnout. Zběhnout. Na, jednu na jedné straně to bude zadržená poptávka, lidé de facto nyní kupují jenom to nejdůležitější, ale co se týče kultury, zábavy, sportu, dovolených, předmětů dlouhodobé spotřeby, kde taky se jich nakupuje tolik, když by to teoreticky někdy bylo možné. To všechno lidi nyní odkládali, takže věřím, že by byli schopni potom zvýšit svoji poptávku. Na druhé straně, když tady bude nejistota, třeba jestli se koronavirus vrátí, nebo jak to vůbec bude, třeba lidé budou mít tendenci trošku více šetřit. To tež platí pro daleko ještě důležitější oblast a to je investice a investory. My potřebujeme udržet ty investice, jak jsme o nich hovořili před krizí. To znamená, tam, kde jsou to všude moderní technologie, které pozdvihnou náš především zpracovatelský průmysl do úrovně s vyšší hodnotou přidanou zpracování, s vyšší konkurenceschopností. To všechno je také důležité a zase to závisí na tom, jak podniky, jejich vlastníci, ti, kteří rozhodují, budou cítit důvěru do budoucna. Čili my musíme se snažit vytvořit tady co nejvíc důvěry z hlediska očekávání do budoucna. A tam se dostáváme na jeden z nejdůležitějších limitů, že to už potom nezáleží jenom na nás. To záleží na tom, protože koronavirus dopadl na celý Svět, jaké budou celkové dopady na světovou ekonomiku. Dneska zrovna vydal, nebo včera Mezinárodní měnový fond, už v sdělovacích procesích se o tom hovoří. Čísla, jak samozřejmě pro Českou republiku, pro všechny členské země, ale vydal také jaksi odhady pro celý svět, pro Evropu, pro Spojené státy, Ázii, Čínu a podobně. A tam ty dopady jsou krátkodobě velmi silné a velmi nepříjemné i když v některých jiných oblastech, bohužel netolik v Evropě, spíše v Americe, v Číně, obecně v Ázii, se předpokládá, že ten příští rok už zase bude rychlejší. Slovenská vláda si pospíšila, když řekla, že Propad letos slovenské ekonomiky bude někde kolem minus 5%, ale příští rok, že poroste 6% tempem. Pro Českou republiku ty ta čísla jsou nižší, ale, ale podobná. Já si nejsem jist, jestli ten rozjezd bude tak rychlý. A proto na to musíme teď soustředit veškeré úsilí. Především, aby banky byly schopny poskytovat peníze na rozjezd našim firmám. A máme telefonický dotaz. Dobrý den. Dobrý den, u telefonu Eva Ficnarová. Já se omluvám, teď jsem zapla rádio, jestli jste to už říkali, tak jsem byla opožděná, ale chci se zeptat, plánuje se v nějaké dohledné době otvírání bazénů? E, neptám se jen tak úplně z plezíru, ale docela nutně potřebuju plavat, protože mám ortopedický potíže a to je vlastně jako jediný sport, který můžu dělat. Mm -hmm. Tak o sportovištích také byla určitě včera řeč, tak věřím, že pan prezident se k tomu vyjádří. No, to je. Máte telepatii, protože dneska mě zrovna oslovil pan šéf asociace, to združení provozovatelů bazénu a saun s podobným dotazem. Zhodli jsme se, že to je asi takový charakter podnikání, že já to vidím až na toho na osmého června, nicméně zase to záleží na té, na té konkrétní situaci, na posouzení. Možná, že by v některých případech, třeba v rámci lékařských zařízení, protože rozumím posluchačce a jejímu dotazu a důvodu, proč se ptá. Možná, že tady by se dalo dojít k nějakým výjimkám a podobně. Nicméně zase já, my nejsme vláda, já jsem vlastně jaksi protihráč vlády, já se s ní spíš dohaduji, než rozhoduji nebo nerozhodujeme vůbec. Čili já, kdybych byl ve vládě, tak bych asi zvažoval, zda třeba z lékařských důvodů není možno třeba některé menší bazény, třeba v Lázeňských a dalších prostředí otevřít. Jinak co se týče veřejných koupališť, bazénů a saun, tam se obávám, že to budou ty zdravotníci a epidemiologové dost přísní. Ale třeba nás mile překvapí. Oblast kultury, ta zajímá Lukáše na e-mailu, jak se budou řešit finančně divadla, orchestry, když se toto odvětví omezilo nejdříve, tak jestli se otevře veřejnosti také jako poslední? No já jsem hlavně byl nerad, když jsem zaslechl různou zbytečnou kritiku umělců, možná, že někteří umělci zase vystartovali na vládu příliš, příliš radikálně, nicméně já bych chtěl ocenit hospodářská komora, třeba tady podporuje nějakou aktivitu hudebního divadla Karlín, která streamuje prostě vystoupení lidí, kteří normálně tam vystupují, třeba v muzikálech, jako je Sestra Fakci a podobně. Já jsem se tam jednou dostavila, taky jsem tam něco povídal. Prý to sleduje 30 tisíc lidí ten stream. Takže já bych naopak chtěl poděkovat umělcům za to, že v současné době nesložili ruce do klína a prostě nemůžou hrát a a e, jak si snaží se pomoct tak, jak mohou, ať je to online, ať je to nějakými jinými způsoby, tak těm všem, myslím, patří, dík to prvé. A za druhé, já si myslím, až tohle skončí, tak pak si musíme sednout, a nebo měla by si vláda sednout a říct si, do jaké míry a jaké jsou finanční možnosti, aby pomohla také výrazně kultuře, i třeba jako... Výraz nějakého poděkování za to, jak umělci se snažili pomáhat. Ty celkové náklady, všechny třeba těch garančních, takových těch záruk, potom bankám, aby mohli poskytovat e, úvěry i těm, kteří normálně by na ně nedosáhli, ale potřebují, aby rozběhly ekonomiku, tak ty celkové náklady, jak už bylo řečeno, půjdou do stovek miliard takže tam by se opravdu nějaká částka v tom mohla v těchto celkových nákladech i na tu kulturu objevit. Hmm. Poslední otázka od posluchače. Jak moc je pro nás výhodné či nevýhodné v současné situaci, že nepatříme do eurozóny, tedy že se u nás neplatí eurem? No, to je samozřejmě otázka. Koukám, že máme 16.54, no? tak to bychom potřebovali <laughs> ještě, na to asi minutku, ještě další hodinu. <laughs> <laughs> Já bych řekl, tak to, Jestli máme nebo nemáme euro, je složitá otázka. Já jsem v daném okamžiku rád, že, že máme korunu, i když nepatřím zase k těm, kteří jako říkají, že euro nikdy, ale osobně považuji i v západní Evropě euro za předčasně, nikoli předčasný projekt, nikoli nemožný projekt, ale předčasně zavrný. V tomto okamžiku nevím, jestli to není docela dobře, protože pokud některé země, jako je Itálie, Španělsko, by měly projít ještě hlubší ekonomickou krizi v důsledku koronaviru a měly by se otřást jejich banky, tak možná to bude potom na obyvatele zemí, které mají euro mít dodatečně velké, velké náklady. Zatímco česká ekonomika jistě také utrpí, ale nečelí takovým rizikům, jako třeba ekonomika italská nebo španělská. Poslední půl minutka pro vás, pane prezidente, pro závěrečné schrnutí je možná povzbuzení našich posluchačů, kteří spadají do té podně. Sféry. No tak my Češi a Moravané, my to překonáme a dokážeme, toto za prvé. Za druhé, nezblázníme se z toho. Tady je to i možná trošku slovo pro média. Já prostě, když vidím, jak rozhlas televize a všichni pořád jedou jenom a jenom koronavirus 24 hodin denně, tak já nevím, jestli už trošku tady nevytváříme nějakou takovou spirálu, která obnovuje ten strach a prohlubuje ten strach a obavy. Samozřejmě, že to je věc krajně nepříjemná, ze kterou nikdo z nás nepočítal. Musíme ji překonat, ale na druhé straně zase nepodléháme nějaké masové historii. My to prostě dokážeme a my to zvládneme. Slova prezidenta hospodářské komory České republiky Vladimíra Dlouhého, dnešního hostáka. Vy o čtvrté. Moc děkuji, že jste přišel. Ať se vám daří a ať jste zdrav. A těším se někdy příště naslyšenou a naviděnou v našem studiu. Já také děkuji za pozvání. I vám přeji, ať jste zdravá a přiju všem našim posluchačům, ať jsou zdraví, ať, to všichni s úspěchem překonáme. Na shledanou. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.